che tu fondisti la notte d'oscura. To vypadá, že jsme připraveni na to, ale vůbec ne. My v podstatě teď nevíme, co máme hrát. Jedem! Myslíte to vážně? Jo! Jak jste to teda chtěli? No my ještě můžeme, nevím, jak je to s váma. Máte vidět, že jste slušně vychovaní, fakt jo. Děkujeme. Co jsme se v podstatě naučili s tím zpěvem? Co říkáte, budete se dělat ještě?